Právě teď je ve Photoshopu víc druhů. Úplně nejvíc se mi líbí umělá inteligence, která dělá automatické výběry. Rád ukážu, co tím myslím. Dáme si tady toho chlapíka zase, tak, kde jsme mu uřízli tu hlavu. Tady. Tak, vytvořit přesný výběr nějakého objektu bylo ve Photoshopu vždycky tak trošku jako na díl, ale teď tady máme krásnou věc, můžeme si prostě kliknout v hlavním menu na výběr a objekt. A to když udělám, tak Photoshop sám pozná, co je za objekt na fotce, dokonce nám tady jako objekt vybral i tuhle hlavu, to zrovna nechci, tak to dáme pryč. Tak, a máme tady vybranýho člověka, no a teď už stačí prostě kliknout na masku, jo, a můžeme si ho dát do jakého prostředí chceme a můžeme si s ním dělat, co chceme.